Tak jo, Haničko, jaký máš názor na to, že je proti nám Maokai support, co si proti Jinovi ze Serafin vzal Exhaust? Mně je to úplně jedno, já rozsekám úplně každého. Můžeme se tady podívat někam do jungle, třeba tady něco najdem. Jdeš na houby nebo co? Haničko, já se trošku obávám, že by si nás tady mohli jakoby divenout, ale necháme to osudu. Čak ať si přijdou, já jsem na ně připravená. Dávám Erko! Haničko, my jsme úplně božaní! Dobrý, toho mám. Ještě tady toho Maoka je hezky, zabijeme. Nice, easy, double kill. Nic, hele, skočíme si do báze, nebudeme tady nic riskovat. Já jsem tam teď byla, já nikam nejdu. Ne, zas jde do mě, pomoc. Škoda. Tyjo, dobrý damage jsem mu dal, ale oni nám tady pušují bázi, sakra. Ne. Ale tak docela dobrá hra, ne? Jo, v pohodě.